Čau, čau lidičky, vítáme vás u nového... Znovu to stihlo. Tak reset, nikdo nic neviděl. Počkej. A co jako? Ty máš čištění jako já. Natáčíš? A už dávno. Čau, čau lidičky, vítáme vás u písničky. nového videa, které se bude jmenovat Hrajeme Minecraft, David a bráchové Krištof a Kristián. Taky mám YouTube kanál. Kristián 24 mezinárodů. Ale jenom Krištof Radl. Nezapomeňte dát Davidovi odběr. A like. Jo, to je hlavní. To jo. Na to nesmíte zapomenout. Někdy. Prostě lajky jsou, ty nejlepší jsou odběry. A dejte mi hlavně co nejvíc lajků na tato video. Mně lajky stačí. A promiňte, že máme tak hroznou grafiku, jenže my jsme začátečníci, to se začátečníkům přeci stává. Když se taky natáčeli jako malý první, tak se určitě taky museli natáčet z mobilu nebo z tabletu. Ale my to hrajeme na notebooku. Tedy já to aspoň natáčím na tabletu. Já vím, že to video můžeš stříhnout, třeba to je teď. Tady tohleto. Co to je? To je na ovládání. Mám to stříhnout? nasování. Mám to stříhnout? Co? Jak jako střihnout? No, že volám, že zmáčknu tlačítko a pak až zmáčknu, tak se znovu natáčí. Ne, Ale to se nesmaží se to video. ne, nedělej to. Já to nedělám. Hele, ten odstín vidí vzadu do toho pokoje. Fakt. Jo. Fakt. Fuck you. Ale teď bys tam neměl být zprostřed. Nevím. Ale až ti bude 16, tak ti bude muset YouTube za videa platit. Pokud budeš mít aspoň víc jak 5 odběratelů. Fakt. Jo. A promiňte, že to nevidíte, oni ty písmenka jsou taky nějak ty zakrtlí se. Davide. Jo, a ještě budeme hrát my, takže 10 minut jeden, 10 minut druhý. Je to v pohodě. Počkejme se, až bude ráno, protože nemám ještě žádnou postel. To se stává, když v nějakých serverech, znáte, to nejsou ovce, no. Promiňte, že s tím tak hýbu. Jsem potřeboval mít luk. Se mi hodně hodí. Jak to, že ty máš tady Ermenaldy, ale nemáš... Ty má ještě 16:36. Jak to, že ty máš tolik? Čeho tolik? No, že máš ten Ermenald, ale nemáš žádný diamantový krmpač. Čím bys ho vykopal? Když na zombíky. Že ty jsi to tam čítil. Ne, já vůbec nevím, co je to Ermenal. To je to zelený. Ten zelený. Ten máš FPSka. Hej, tam jich je hodně, to mizí. Nebo jdi dozadu a bouchy je za sebou. A měl bys ochránit villagery, zabij všechny villagery ráno. Protože jak se z nich stanou zombíci, tak máš víc zombíků. A proč mám zabít? Nevím, taky samý. Jo, ale torčky jim nevadí, jo. Vadí jen sluneční světlo. To všichni víte, určitě. Už natáčíme 4 minut. A potom půjdu já. Počkej, tak se vlastně dělá. Jo, už vím, jak se dělá luk. Potom půjdu já. Co jsi nás mohl zeptat? Až bude 5 minut, tak půjdu hrát já. Ne, jo, tak. Já mám doma taky palanku. A to máš trošku ty schody tlustší. Ale jeden schod tam chybí. A táta potom zavolal a stěžoval si tam, že nám tam schod chybí. Fakt? Hele, jak se dělá to TNTčko? Vem si písek a střelný prach. Písek. Počkej. Takhle kraftič. Dej sem. Tak se písek. Ne, písek. Vezmi písek. Jo, sem.
Ne, sem. Au. Sem. Ne, počkej. Jo, máš to dobře. Ale to je dobře. Takhle, pak sem a sem. Tak, sem. A ještě tři. Takhle. Jo, takhle nějak. Jo, a pak do ostatních míst střelný prach. Hele, tak já to přiblížím, ať vidějí, co kraftíme, jo. Ono to je stejně celý bílý, takže to je... Obráceně. No, obráceně. No, proto neposlouchejte Kristiána. Ale, a souhlasím s tím. Hele, ty tam máš Lego. Chceš takovouhle? Ty jsi souhlasil, že tady budeš mít červený jakoby vybarvený pokoj. Ještě můžu ty TNTčka. Už nemůžu. Můžeš, pokud dáš jeden Gunpowder na druhou stranu. No a teď ještě tak. No, já myslím, že to vyjde, ale nevyjde. Hele, už natáčíme 6 minut, nevystřídáme se. Ne, natočíme jedno video a to. Tak jo, zbývají nám ještě 4 minuty a pár sekund. Baví tě angličtina? Malinko. Mě taky. Mě vůbec. Jsem potřebovala najít nějakého koně. No to jo. Akorát, že my nevíme, jak si ho ochočit. Já vím, dát si na něj to sedlo. A můžeme mu dávat furt mrkve, ne? Jak to, že máš tolik mrkví? A jo, vlastně jsi ve vesnici. Víš to, že mrkve si jde pěstovat, i když si nenašel vesnici? Když zabiješ hodně zombíku nebo z nějakého zombíka, může vypadnout buď brambora, nebo mrkev, nebo jenom schnilý maso. Stejně by mamka semka nemohla jít, protože je unavená. Ale neměl to Třech. Sakra. Musíme to natočit znova. Ne, Pavouku, vypadni. Umři, Davide, nenech se, Davide. Nenech se, vezmi si nech. Já chci ty lubnu. Párko? Já si vezmu. Brácha nechce. Já nevím, keď lubny. Jak dlouho nastáknula? Co? Jo, 8 minut, 6 sekund. Tak za 2-3 minutky to vypneme. To video. A došlo ven. Co tam? Že jo? Co bychom Ale dělali? ještě k nám, ještě kam měl možná. Ještě k nám ne. Nebo že bychom šli ven. Se vyrábí ten hudební blok. Dřevo, prostě diamant. No fakt, kámo. Dřevo, diamant. A Xboxu má a deska nevím. Že desku už mám. Čeho? To, v pyramidě jsem ji dostal. Kde jsi dostal? V pyramidě. Jo, ty jsi našel tu pyramidu. A prokopal jsem se dolů. Jo, a nespadl jsi na ten pressure plate? Co je pressure plate? No, na tu našlepnou desku prostě. A proč? Jen tak, protože nějaký lidi na ní šlápnou, ono to celý exploduje. My jsme tam doletěli v kreativu. My jsme ji našli. A to, jak se vyrábí to? Co? Co jsem to probral? Ale ty máš Vega sapík. Co jsem to probral? Jo. Jak se vyrábí Ty jsi ten? dostal taky tohle? Jak se vyrábí to pro boha? Co jsem to chtěl? Dávkovač. To nevím. Já vím, z kamene určitě. A z kamení a určitě z ironu, já teď přesně nevím. Jedině, že bychom to stopli, že bychom, hele, ale stejně, hele, já to vypnu v 10 minutách.
Ještě 10 minut, mám to vypnout? Ještě chvilinku. Ale že jsou zlý, jak ta Káťa koupila ty bramurky. A co jsem dělal? Nevím. Ty jsi svědlo? Nevím. Co jsem udělal? Ty jsi svědlo? Ne. Co udělal? Tak vypni to. Tak fajn. Takže nashledanou lidi.